Nekonečná karta. Známe všichni, že? Přelepíme čip. A Telekom je zadarmo. Tak. Sumíte kartu. Nekonečno jednotek. 0. 15. A číslo. Volané číslo neexistuje. Hergot. Jo, to bylo 014, to je digitál. A číslo. A jsme tam zadarmo. Haló? No, ahoj. Jo, to jsi ty, tati. No jasně, a nazdar. Ahoj. Co ve škole? Nic, jako vždycky, viď? No. Vůbec nic. No, dvojka, no. Z čeho? Z těláku. Bez váh, super. No. A co jinak? No, ještě pětka. Pětka, no, z čeho? Ze zemáku. Jo, to si opravíš, to je v pohodě. No, opravím. Co maminka? Maminka je v Ložnici. V Ložnici, to už hajá maminka. No. To je bezvadný. No. Ale tam s nějakým pánem. S jakým pánem? S takovým cizím strejdou, ty ho neznáš. S cizím strejdou? No, oni si tam vzali flašku vína. Prosím tě, tak vem krumpáč. Běž tam a mamince rozbij hlavu, já počkám, jo? Jo! Haló? Ano? To seš ty, tati? Jo. Tak už jsem to udělal. Bezva, co ten pán dělá? On tam sedí. Jo. Na posteli a směje se. Směje se? No. Tak vem ten krumpáč, běž tam a roztřískej mu ji taky, jo? Já počkám ještě. Jo. Tak jo. Haló? Ano? Tak už jsem to udělal, tati. Hodnej, bezvadný. Hele, teďko vem ten krumpáč, prosím tě, a běž vedle garáže, jak je kůlna na zahradě, tak vedle kůlny vyhrab nějakou díru, trošku to tam zakryj, ať to nikdo nevidí, jo? Co se vedle tam... Vedle jaký garáže? Na zahradě, vedle kůlny. Počkej, tati, a teď my nemáme zahradu. My bydlíme v paneláku. Aha, tak to je omyl, ahoj.